OK, takže zdá se na další tohle, další random vlog a vlastně random vlog jenom taky narychlo, protože mám pár věcí, které jsem chtěl říct a jedna věc je, že mám Big Shock Sherry, což je vyšeň nebo jak se tomu nadává, nevím. A potom mám tenhle ten Semtex a je to chili. A jedna věc, nedoporučuju vám ho, protože je pěkně hnusný a pomalu se nedá pít. Já jsem si dal tak sotva lok a to nejde prostě víc, protože to má úplně neskutečně hnusnou chuť a je to úplně otřesný, takže pokud se ho chcete koupit, tak si ho kupte, ale je pěkně hnusný. To musím prostě říct, protože jako nevím, chutná strašně divně, nevím, jako je takový jako už podle té vůně nic moc teda jako a mě jakože lehce i pálí, ale jenom malinko, ne moc, takový jako pošimrání dejme tomu, ale ta chuť je úplně, nevím, jako čekal jsem o to víc teda jako popravdě, ale je to pěkně hnusný, protože se to nedá pít, takže tak a jinak tohle výstavka a asi to všechno. Přendal jsem tady odsaď teda plechovky a srovnal jsem si tady Big Shocky, protože jsou trošku jiné. Takže tak, určitě si nekupujte Big Shock chili, protože je pěkně hnusný a tak no. Nedá se to pít prostě, aspoň teda dle mýho nevím, jak to chutná ostatním, ale mě to prostě nechutná. Má to takovou strašně divnou chuť, no. Prostě, je to takový nic moc, no. A ten sherry, ten byl hodně dobrý. Takže to byl takový rychlej random log, jenom pro informaci, abyste nepili nebo neskoušeli moc pít tenhle ten chili, protože je pěkně hnusný. A to bude asi tak všechno, takže pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, popřívaně komentář, nebo se koukněte na další videa a mějte se hezky a čus.